Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 3. října. Předávání záslužných medailí Ústeckého kraje. Filmová kancelář Ústeckého kraje láká do regionu filmaře. Svatováclavská pouť v Lovosicích. Fair piknik na Střeleckém ostrově. Útulek Fest předal řepnickému útulku stovky kilogramů granulí. Nástupem čestné stráže začalo slavnostní odpoledne v sále Větruše v Ústí nad Labem. Letos už po páté byli hasiči, policisté a záchranáři oceněni záslužnou medailí Ústeckého kraje. Hejtman Oldřich Bubeníček předával medaile celkem 48 nominovaným. Ústecký kraj tak vyjadřuje uznání aktivní činnosti zaměřené na ochranu životů, zdraví a majetku občanů. Za účasti představitelů firmy Net4Gas jako hlavního partnera ceremoniálu a vedoucích představitelů všech složek integrovaného záchranného systému proběhlo také předání 3 medailí hejtmana Ústeckého kraje. Jedním z těch, kteří medaily hejtmana převzali, byl dnes 87-letý Karel Záveský. Ocenění převzal za dobrovolnou hasičskou činnost, kterou vykonává už od roku 1944. Dřív to bylo milejší, když člověk mohl lidem pomáhat, ale dneska to není ono. A co říkáte medaily? To bylo moc pro mě. Mezi 4 desítkami nominovaných záslužnou medailí byla také Helena Janečková za 35 let služby záchranářky. Vždycky něco, co vás překvapí. Medaile je krásná, čestný uznání taky krásný. Nevím. Co k tomu víc říct? Nejvíce záslužných medailí dostali hasiči profesionální i dobrovolní z celého kraje, kteří loni v srpnu zasahovali u velkého požáru technologického zařízení ve firmě Unipetrol v Záluží u Litvínova. Hejtman vyzdvihl zejména nebezpečnost a náročnost zásahu. Bylo pomalu 40 stupňů a když tam byli v těch oblecích svých několik dnů, tak to muselo být strašně náročné a říkám, uznání si zaslouží všichni, ale pro ty hasiče to možná bylo nejnáročnější. To potvrzuje i major Bláha z Teplic, který převzal 2 medaile. Jednu za osobní nasazení a druhou za jednotku, které při likvidaci požáru velel. Na své lidi je hrdý. Přežili to v pořádku, někteří měli trošku problémy vlastně se sluchem, jinak v pořádku. V Česku v posledních letech postupně vznikají takzvané filmové kanceláře. Jejich primární úlohou je přilákat do svého teritoria audiovizuální produkce a podat jim veškeré potřebné informace, pomoci najít vhodné lokace a propojit je s místními partnery. Svou filmovou kancelář pro domácí, ale i světové filmaře otevřel i Ústecký kraj. Ona ta spolupráce s Českou televizí funguje již zhruba rok, ale to oficiální sídlo filmové kanceláře vlastně bylo rozhodnutím Rady Ústeckého kraje zřízeno zhruba před měsícem. A co si o toho Ústecký kraj slibuje? No tak především samozřejmě zatraktivnění lokalit Ústeckého kraje v jedné řadě, v druhé řadě určitě i ekonomický přínos, protože pokud se natáčí seriály, filmy v daných lokalitách, tak to samozřejmě sebou přináší velké množství lidí, techniky, nabírá se kompárs, to znamená ty dva efekty pro Ústecký kraj, které jsou významné, je efekt ekonomický a samozřejmě z pohledu turistiky i zatraktivnění daných lokalit, které si firmaři vyberou. Filmová kancelář Ústeckého kraje zajistí spolupráci a pomoc filmovým štábům, produkcím, lokačním manažérům a dalším filmovým profesionálům. Pro ně je hlavní výhodou spolupráce s lidmi, kteří se v regionu výborně orientují. Filmová kancelář zajišťuje komunikaci s regionálními úřady, povolení k natáčení, kontakty na místní dodavatele a mnoho dalšího. Hlavně ale filmařům doporučuje zajímavé lokace k natáčení. V rámci lokační tour, kterou jsme pořádali ve spolupráci s Czech Film Commission, jsme představovali za Ústecký kraj několik zajímavých lokací. Byly to vlastně městské lázně v Chomutově, pak to byly třeba Hnědouhelné lomy a v Lom ČSA na Mostecku, byl to zámek Jezeří, klášter v Oseku a řada dalších míst. Teď jsme dávali tipy na různé lokace filmařům u nás v kraji. Byly to
vlastně třeba pro Jana Svěráka a jeho film Postrniště Bos, pro produkční skupinu Česmíra Kopeckého a film, který se má točit příští rok, Hastrman, a těch příkladů je víc. Nejžavějším titulem, který již čeká na první klapku, ovšem bude televizní seriál z prostředí automobilových závodů v Mostě. Připravujeme natáčení seriálu Most, osmidílný seriál, který napsal Petr Kolečko, a naším záměrem je vypravit se do Mostu, neboť tam je děj celého seriálu usazen. Vypravili jsme se do Ústeckého kraje najít partnera, který nám pomůže natočit seriál co nejefektivnější cestou, přitom co nejlépe. Čili najít partnera, který nám pomůže s vytipováním lokací, s podporou i technickou, s podporou ekonomickou ve smyslu, že nebudeme utrácet peníze zbytečně, že přesněji zacílíme na konkrétní služby, které můžeme čerpat. A Ústecký kraj už hned na prvním jednání nám vyšel velmi vstříc, nabídl nám kontaktní osoby. Od té doby jsme s nimi v kontaktu a už víme, že můžeme řešit detailní otázky přímo s člověkem, který to má ve své gesci. Přítomnost filmařů je místními většinou vnímána velmi pozitivně, a to nejen proto, že se lidé mohou jako součást komparzu zúčastnit natáčení nebo poznávat v kině místa svého bydliště. Na natáčení seriálu se tedy již nyní těší i v Mostě, kde v minulosti vznikal také například známý film Štěstí. Nás zájem filmařů těší a věříme, že budeme moci ukázat televizním divákům, že jsou v Mostě zajímavá místa, že stojí za to Most navštívit a že k nám budou jezdit právě za svými oblíbenými televizními postavami. K nejoblíbenějším místům filmařů na severu Čech patřily donedávna například zámky Libochovice, Ploskovice či Krásný dvůr. Řada filmů a televizních děl vznikala ale také například v Děčíně, Mostě, Litoměřicích i v Ústí nad Labem. Některé menší obce, jako třeba Lounky na Litoměřicku, kde se točili Starci na chmelu, se díky filmu proslavili a připomínají si tyto události dodnes. Doslova hodiny zábavy nabídla letos obyvatelům Lovosic a okolí tradiční svatováclavská pouť. Konala se v celých Lovosicích a návštěvníky oslovila nejen obvyklými atrakcemi, ale také našlapaným kulturním programem. Akce do města přilákala tisíce lidí, na své si přišli příznivci řemesel, milovníci historie i ti, kteří dávají přednost kvalitní české muzice. Mimo výstavy historických traktorů, která stejně jako minulý rok sklidila obrovský úspěch, jsme připravili bohatý program, zaměřený ne na hudbu, ale i na stánky, atrakce. To se nám pouť zatím opravdu vyvedla. Přijelo až do stovky stánkařů, což je nejvíc ze všech poutí vůbec. A myslím, že i program hudební se návštěvníkům určitě zalíbil. Na scéně na osmičce nám vystoupil Pavel Calta, Ivan Mládek, vystoupí Jaksi Taxi a na náměstí nám přijde například Iva Kubelková nebo trio Ivana Hlase. Pouť probíhá prakticky po celém centru Lovosic, výstavy nalezneme na Staré radnici, hudební scénu u stadionu, kde je scéna elektronické hudby, alternativní scéna u sauny a samozřejmě na Zeleném Václavském náměstí a na osmičce. Součástí letošní svatováclavské pouti byla také výstava místních filatelistů, kterou návštěvníci mohli shlédnout v sále Staré radnice. Tu výstavku máme jako putovní, je to trošku netradiční výstavka, protože nemáme bohužel zasklený výstavní rámy, takže nemůžeme do těch ploch dávat originální známky, takže jsme všechny materiály měli naskenovaný, ofocený a dáváme sem vlastně kopie. Je tady ukázka, co všechno lze teda sbírat. Je v dnešní době možnost sbírat jak cizinu, tak pochopitelně Československo, Českou republiku, První republiku, Druhou republiku, Slovenskou republiku, Slovenský štát, protektorát. Prostě dneska se dá sbírat úplně všechno. Je tady třeba nejhezčí známka světa za rok 2014, česká známka, která byla vyhodnocena v rámci světa. Kdo zatím výstavu lovosických filatelistů neviděl, šanci má až do konce října. Expozice českých i zahraničních poštovních známek je ke shlédnutí v Městském informačním centru.
Pořídit si chutné potraviny i zajímavé výrobky s podporou spravedlivého obchodu mohli lidé na sklonku září na Střeleckém ostrově před letním kinem. Probíhal zde již tradiční fair picnic. Fair picnic probíhá u nás na ostrově každé září. Rozhodli jsme se, že podpoříme taky propagaci fair tradeových výrobků a produktů i lokálních výrobců. A letos je to spojeno i s jarmarkem Babího léta, který měl být u Fair Cafe v parku Václava Havla a který byl pro počasí zrušen, tak přišlo nám to smysluplné spojit tyhle dvě akce dohromady. Ochutnávají se doma upečené výrobky, které obsahují třeba fair trade cukr nebo domácí vejce a podobně. A zároveň jsme nakoupili různé sušené ovoce, bramburky z manioku a podobně, aby lidé měli možnost ochutnat i tyhle exotické fair tradeové výrobky. Kromě ochutnávek byl připraven i doprovodní program pro malé i velké návštěvníky. Děti si můžou, nebo i dospělí, natisknout plátěné tašky s doma vyrobenými razítky. Tohle zajišťuje Lenka Kahuda Klokočková. Potom bude honba za férovým pokladem a potom promítání animovaných filmů. Letošní útulek fest, který proběhl v květnu v Ústí nad Labem, vynesl krásných 44 tisíc korun. Rekordní výtěžek i tentokrát pomůže opuštěným zvířatům. Z peněz organizátoři zakoupili kvalitní krmivo, které na konci září rozvezli do 3 útulků v regionu. Předáváme to ve formě krmiva, granulí, konzerev a takových různých dobrot a pamlsků. Útulky už držíme 3 stejný, s tím, že začal to pro útulek na Ústecku, ústecký útulek, později se přidal tady řepnický útulek, ve kterém zrovna teď jsme, a později se přidal ještě fousek kočky na Teplicku. Řepnický psí domov od organizátorů Útulek Festu získal 640 kg krmiva, z čehož zde mají velkou radost. Je to velice kvalitní krmení, které bychom si ani my v tomto množství nemohli koupit. Touto cestou bych chtěla poděkovat i panu veterináři Králi z Ústí nad Labem, který se podílí minimálně třetinou na tomto krmení, protože je levnější nakoupeno a tím pádem ho máme všichni útulky více. Krmivo zakoupené díky Útulek Festu řepnickému psímu domovu vydrží přibližně 4 měsíce. Momentálně je zde totiž pouze 17 pejsků. Dalším 14 se nový domov podařilo najít díky nedávné výstavě Zahrada Čech, na kterou se svými svěřenci Milena Maskulanisová jezdí pravidelně. Do Domu kultury v Ústí nad Labem zavítá skutečná pěvecká hvězda Věra Špinarová. Ve čtvrtek 13. října si zde můžete vychutnat strhující koncert této pozoruhodné dámy, doprovázené bandem Adama Pavlíka. Věra Špinarová je jednou z nejvýraznějších osobností českého popu a roku a patří mezi prvních 5 nejprodávanějších českých interpretek za posledních 10 let. Pro svůj nenapodobitelný sytý hlas i pro temperamentní a vitální vystupování na koncertech patří již mnoho let mezi nejžádanější zpěvačky v České a Slovenské republice. Mezi její největší hity patří Music Box, Meteor lásky, Bílá java 250, Raketou na Mars a hlavně emotivní evergreen Jednoho dne se vrátíš, kterým hlas Věry Špinarové posunul melodii ze slavného westernu Tenkrát na západě ještě o kousek dál. Věra Špinarová v Ústeckém domě kultury 13. října od 19 hodin. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahraniční techniky, motocyklů a skútrů.
Máte výtvarný talent a nevíte kam na školu? Pak čekáme jenom na vás. Středoškolský studijní obor grafický design obalů právě teď na střední škole a mateřské škole Litoměřice. Více na ssamsltm.cz. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové. Že Tomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Že Tomas, tým Že Tomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Goethe a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského Goethe a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNET.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNET.cz Internet Provider. Motoareál Chabařovice zaplnili motocykly a dobrá nálada. Už po třetí se tady totiž konal Javasras. Milovníci rychlých strojů si tak přišli na své. Na programu byla spanilá jízda i závody v motokrosu. Co se týče dnešního programu, tak máme tady už vlastně třetím rokem klub mladých motorkářů, kterým prostě vedeme asi se 6 trenérama. Máme 3 kategorie, takže kluci závodí, udělali jsme jim závody a mají závody. Udělali jsme hlavně bezpečnostní prostě prvky, udělali jsme plot pro diváky bezpečnostní, protože kluci už jezdí na těch skokcích, nechtěli by, aby se něco stalo. A mají trošku pozměněnou dráhu, ano, trošičku jsme ji zvorali, protože jsme ji udělali trošku pro ty kluky bezpečnější. Na motocykly se přišel podívat i zastupitel města Chabařovice Václav Čermák, který nepokrytě obdivoval umění a odvahu hlavně mladých motorkářů. Vždycky, když sem jednou za čas zavítám, tak musím obdivovat tyhle ty malý borce, vlastně, co už všechno na těch motorkách umím, a vždycky si říkám, jestli já vůbec bych tohle to dokázal. Líbí se mi to. Město Chabařovice je rádo, že tady takovéhle aktivity probíhají, speciálně aktivity s dětmi, takže jsme vždycky rádi. Morální podpora a určitě i nějaká věcná podpora, pokud to lze, pokud to rozpočet města umožňuje, tak je na snadě. Odpoledne, které bylo i s živou muzikou v režii kapely To jsou oni, proběhlo úspěšně. Zúročila se tak práce nadšenců a organizací, které motoareál podporují. Určitě bych chtěl poděkovat samozřejmě Speedway klubu Chabařovice, který vede Láďa Šifalda, protože mají i výsledky, trénují tady, mají tady kluky, líbí se mi to, samozřejmě to je ta plochá dráha, Láďa to tady drží, takže to bych chtěl poděkovat. A chci samozřejmě poděkovat hlavně teda i městu Chabařovice, protože nás tam podporují, dali nám ten prostor a pomáhají nám v rámci možností. A potom všem trenérům, kteří mi pomáhají v klubu mladých motorkářů.
Klub mladých motorkářů stále přijímá nové členy. Motoareál Chabařovice má pro ně k zapůjčení veškeré vybavení. Zvány jsou děti už od 5 let věku, stačí jen umět jezdit na kole. Více informací najdete na www.motoareal.cz. 1.10. teď budeme mít Auto Point Cup, 7 závodů auta. 8.10. to bych vás chtěl pozvat na flat tracky, mistrovství České republiky v americké ploché dráze. A potom Speedway klub, který tady s námi je, tak taky pořádá samozřejmě svoje jízdy. V Litoměřicích začne v sobotu netradiční výstava na stromech. Osvětová akce na podporu odpovědné spotřeby upozorňuje na souvislosti mezi výrobou a naším nákupním chováním. Přesně v duchu fair trade, tedy spravedlivého obchodu, který město Litoměřice jako tuzemský průkopník už několik let aktivně podporuje. Letos se téma výstavy zaměřuje na podmínky zpracování kůže a výroby obuvi s podtitulem Poznej své boty. Od 1. do 8. října proběhne v Jiráskových sadech u dětského dopravního hřiště výstava na stromech na téma Poznej své boty. Jedná se o celorepublikový happening, kde ve všech oblíbených parcích po celé České republice bude vyvěšena plakátová výstava. Ráda bych vás tímto pozvala na doprovodný program, který proběhne 7. 10. od 14 do 15 hodin pro družinky a od 15 do 16 hodin pro veřejnost a budou se vysílat tematické dokumenty. Výstava Poznej své boty je uspořádána v průběhu týdne důstojné práce. Na 15 plakátech s fotografiemi od mezinárodně oceňovaného bangladejského fotografa Akaše se dozvíte, co vše se skrývá za zpracováním kůže pro náš trh či výrobou bot. Více se o výstavě i celé problematice dozvíte na www.výstavanastromech.cz. Tryzna kever a vod proběhla v neděli 25. září v krematoriu na židovském hřbitově v památníku Terezín. Vzpomínkovou akci k uctění židovských obětí nacistické genocidy v českých zemích tradičně uspořádali Federace židovských obcí v České republice a Pražská židovská obec. Je zvykem mezi v období vysokých svátků, což je vlastně za týden začíná nový židovský rok Rosh Hashana, a mezi Rosh Hashana a Jom Kippurem, což je svátek, který nastává poté, navštěvovat hroby svých příbuzných, takže otců, matek. A vlastně je to pravidelná tryzna, která se tady koná v tomto období, protože většina těch lidí samozřejmě nemá své vlastní hroby, lidí, myslím, kteří zahynuli v koncentračních táborech, takže je to vlastně taková interní tryzna, kdy v tom období se lidi schází v Terezíně v určitý den a vzpomíná se na naše příbuzné předky, babičky, dědečky, kteří byli zavražděni v koncentračních táborech. Přítomným promluvil a obřad spojený s tryznou kever a vod vedl vrchní zemský rabín Karol Sidon. Také pro něj je tato událost velmi osobní. Pro mě osobně to znamená, že tady v tom krematoriu spálili mýho tatínka a ten popel potom zřejmě vysypali do ohře na tom místě, kam pojedeme teď. Takže to je vlastně jako včetně té pevnosti, kde byl táta, kde ho zavraždili. Tak to je pro mě ten osobní. S tím, že samozřejmě si nepamatuju vůbec nic, když já jsem se narodil v roku 42, tatínka zabili ve 44. roce, když ho zavřeli a potom pak šel jsem. Ano, pak měli jít do Auschwitzu a tu noc před transportem ho tady prostě zavraždili. Jinak řečeno, ta tryzna je pro mě prostě jako taky hrozně osobní, protože vlastně jako tady musím každý rok si připravovat nějakou řeč a je to hrozně těžký, zvlášť jako dříve, kdy vlastně jako na mě koukali lidi, kteří to prožili, že jo. Já jsem to vlastně jako přímo neprožil a musel jsem prostě jako k ním mluvit o té Ošoa a to je prostě jako strašlivě ošidná záležitost, protože člověk musí být hrozně opatrný, aby se těch lidí nějak nedotknul nebo aby neřekl nějakou hloupost, protože se to týká toho nejbolestnějšího, co prostě jako každý z těch
z těch takzvaně přeživších prostě jako si nosí v srdci, to jsou jeho rodiče, příbuzný. A je to vlastně jako opravdu pro každého z nich osobní. A jestli se nemýlím, tak vlastně jako většina z nich se tu scházela, dneska už jich je pomálu, že jo, ale se scházela proto, aby si ty rodiče připomněli. Vlastně jako ten obřad vlastně jako je jenom takovej, tomu dává určitý rámec, nebo tomu dává rámec. Dneska ta situace je jiná, až už sem přicházejí lidi jiného, jsou mladší, že jo, a mají k tomu jiný vztah a není tak strašlivě osobní. Z krematoria na židovském hřbitově se účastníci tryzny přesunuli na pietní místo u Ohře, kde nacisté naházeli do řeky popel zavražděných vězňů. Další akcí, kterou si památník Terezín připomene 75. výročí zahájení deportací židů z českých zemí a vzniku terezínského géta, bude zpřístupnění dalších prostor bývalého kolumbária, které v době terezínského géta sloužilo k ukládání papírových uren s popelem obětí spálených v nedalekém krematoriu. Akce je plánována na 17. října.